Naším dnešním hostem, hostem kauzy Dne Rádia Impuls, je budoucí ministr spravedlnosti Robert Pelikán. Pane Pelikáne, vítám vás u nás v rádiu, přeju pěkný podvečer. Dobrý podvečer. Povězte, jak se připravujete na ten váš velký čtvrtek? Miloš Zeman vás konečně v 11:30 dopoledne jmenuje ministrem spravedlnosti. Jak se člověk připravuje na takovou ceremonii? Byl jsem u holiče, koupil jsem si oblek, vyčistil jsem si boty, tak mám pocit, že mám přípravu splněnou, už mě v zásadě nic nenapadá. A po té duševní stránce, je to pro vás velký den? Změní se něco třeba ve vašem osobním životě? Jak to nesete? Já jsem o tom nějak neměl čas přemýšlet. Myslím si, že to zvlášť velký den není, je to výzva. Ty velké dny, doufám, přijdou, pokud se mi něco podaří. Pokud se mi něco nepodaří, tak to budou také velké dny, ale zase jinak. No. Přece jenom, ale je to určitý vrchol, dejme tomu, profesní kariéry v 35 letech. Já se přiznám, že jsem nikdy neprojektoval svůj profesní život tímto směrem. Já jsem do státní služby vstoupil z pocitu, že bych neměl jenom nadávat, ale měl bych zkusit něco udělat, čili ne proto, že bych od malička toužil v té státní službě být. A teď tedy vstupuji do funkce politické zase ze stejného důvodu. Neznamená to, že chci říkat, že tedy nejsem politik, prostě teď už jim jsem nebo za 3 dny budu a nedá se s tím nic dělat, musím se s tím naučit žít, ale neberu to jako vrchol a popravdě skutečně si myslím, že zda to bude nějaký vrchol nebo nebude vrchol, záleží na tom, co v té funkci předvedu, takže u mě jsou to více obavy v tuhle chvíli než co jiného. Když říkáte, že budete politik, tak to jste jeden z mála lidí, kteří pracují za hnutí ANO v politice a říkají o sobě, že nejsou politici. Vy to tedy připouštíte? Já si myslím, že tohle byl nějaký velice dobrý a trefný slogán, ale nesmí být chápán doslova, tak jako prostě slogany nesmí být chápány doslova. To spojení nebo ta věta měla tehdy znamenat, že nejsme jako ti tehdejší politici, kteří ve skutečnosti vlastně už žádní politici nebyli, protože jim o žádné veřejné věci nešlo. Jim šlo, to byli prostě kořistníci. A takže vlastně naopak tím naším úkolem podle mě, tak aspoň jak já to chápu, je vrátit politice kredit, ukázat, že to mohou dělat lidé skutečně ve veřejném zájmu a nedosáhnout toho, že to slovo přestane být nadávkou. Vy se od mládí pohybujete v právnické branži, teď budete politikem, členem vlády. Jste připraven na to, že budete hlasovat i o věcech, kterým nemůžete rozumět? Je to tak, to je to, proč říkám, že beru na sebe tu roli politika, že to nemohu dělat s tím, že budu říkat, že jsem jakýsi odborník, který se shodou okolností právě ocitl na zasedání vlády. Prostě je to nová úloha v mém životě, úloha, kterou jsem si nevysnil, ale mám jí, vážím si jí zároveň, přistupuju k ní s pokorou a s odpovědností, ale beru jí takovou, jaká je, tedy se všem všudy. To říká Robert Pelikán, host dnešní kauzy Dne Rádia Impuls, budoucí ministr spravedlnosti. Pane Pelikáne, vás do státní služby svým způsobem přitáhl Andrej Babiš. Čím jste tohoto politika okouzlil? Tak já jednak vůbec nevím, jestli jsem ho okouzlil. Když ho znáte, tak slovo, které si v souvislosti s ním neumím představit. A už vůbec nevím, čím. Já jsem prostě přišel a pracoval jsem tak nejlépe, jak jsem dovedl. Tak zdá se, že on oceňuje právě tenhle můj přístup. Prozraďte, proč skončila vaše předchůdkyně Helena Válková, vy jste byl její první náměstek, kde je tedy pravda, proč skutečně k tomu 1. březnu skončila? Já to samozřejmě nevím, to je primárně věcí samotné paní ministryně, ale když tak slyším dnes ty její bilanční rozhovory, tak možná to bylo právě proto, že ona nikdy nepřijala to, že je politik.
Ona i v internetové televizi DVTV prohlásila, že se domnívá, že zřejmě vy budete Andreje Babiše poslouchat víc než ona, jak si aktivněji. Jak tento výrok nesete? Já jsem člověk bytostně loajální a to není o tom, zda budu poslouchat nebo nebudu poslouchat Andreje Babiše. To je o tom, že si uvědomuji a je to v souladu s naším ústavním pořádkem, že jsem na tu funkci vyslán hnutím ANO, jakožto hnutím, které k tomu dostalo mandát od voličů, a že tedy ten můj mandát stojí a padá s mandátem toho hnutí. Takže považuji za samozřejmé, že budu respektovat vůli toho hnutí. Pokud bych to neděl... toho hnutí je Andrej Babiš. Andrej Babiš je předseda toho hnutí a jako předseda je tedy tím i podle stanov mluvčím toho hnutí, je tím prostě kapitánem, který to organizuje. Kdybyste ho znal, tak byste věděl, že to není nějak autoritářský člověk, ale nakonec musí být někdo, kdo to jednotí, a to je on, a samozřejmě přitom poslouchá další orgány toho hnutí, takže mě, musím říct, na tomhle nepřipadá vůbec nic nestandardního, ba právě naopak. Pane budoucí ministře, před chvílí jsme mluvili o paní Válkové. Vy tady na ní budete navazovat. Co chcete dělat jinak, nebo co chcete dělat stejně jako ona? Spíš ty změny by nás zajímaly. To, co chci dělat asi trochu jinak, je, že si myslím, že to ministerstvo potřebuje poněkud ráznější řízení. Paní ministrině byla žena velmi tolerantní a svobodomyslná a vlastně dost tam nechávala těm věcem volný průběh, hodně pouštěla tu debatu. To ministerstvo nefunguje úplně optimálně v některých věcech a myslím, že určitá ráznost v tom, že se věci termínují nějakými podstatně kratšími termíny, než na jaké jsou ti úředníci zvyklí, a ty termíny se potom také třeba vymáhají, že tam je potřeba, čili tomhle je to trochu jiný styl u mě. Takže končí období cukru na ministerstvu, začne období biče? Tak asi na chvíli bude muset skutečně přijít nějaké období biče, ale já mám raději cukr než bič, a k tomu stačí, když vlastně začnou ti úředníci si uvědomovat, že jsme tam pro občany, že ti občané si nás za něco platí, a že bychom to měli ze všech sil společně dělat. Posloucháte Kauzu dne Rádia Impuls. Dnešním hostem je Robert Pelikán, budoucí minister spravedlnosti. Už ve čtvrtek se jim stane. Pane ministře, budoucí, pověste, s jakým zájmem sledujete, dejme tomu, kauzu Jany Nečasové, dříve Naďové. Vy jste před časem označil tento případ spojený se zásahem policie na úřadu vlády před 2 lety za největší křižovatku v našem polistopadovém vývoji v internetovém blogu. Ta kauza trafik pro poslance se mi zdá příliš nevyšla žalobcům. Co když zkrachuje i tato větev v případu paní Naďové, tedy zneužití vojenského zpravodajství? To bude asi silná rána pro spravedlnost. Přebíhám. Já jsem v obtížné pozici, abych se k tomuto vyjadřoval, protože vlastně každé mnou vyslovené přání s tím, jak by to mělo dopadnout, by dnes mohlo vzbuzovat pochybnosti o nezávislosti toho procesu. To je i z pohledu tedy nějakých principů spravedlivého procesu důležité, aby státní orgány nepředjímaly ten výsledek, nevysvětlovaly nebo neříkaly, co by chtěli. Čili já odpovím zcela v obecné rovině. My jako ministerstvo nechceme a nemůžeme ani zasahovat do těch kauz, dokonce ani si z nich vyžadovat informace. Já jsem to nikdy neudělal a neudělám. Takže jenom jak si sedíme v tom křesle diváka a prostě držíme palce těm státním zástupcům, aby z toho celého nebyla blamáž. Jestli zrovna
zrovna tahle kauza dopadne tak či onak, není v tomto pohledu tak důležité, ale obecně prostě jde o to, aby se ta celkem nepochybná korupce jakožto společenský jev, který tu existoval v těch minulých letech, tak aby byla tedy odhalena a úspěšně odstíhána. Takže komentovat to nechcete, jako Robert Pelikán názor jistě máte. Připomínám, že tam byl pád vlády potom. Já to komentovat prostě nesmím. A tomu rozumím. Ještě mi řekněte, ještě se zeptám na něco, co komentovat můžete, protože už jste to komentoval v neděli a to je případ Jiřího Kajínka. Vy nehodláte ten případ znovu otevřít, máte na to jasný názor, z jakého důvodu? Ne, skutečně ten názor byl, promiňte, ten případ byl opakovaně přezkoumán soudy a my už tam nemůžeme ani popravdě nic udělat. Jo, tam už vlastně není, co bychom dalšího udělali a já si myslím, že tam máme dostatečnou míru i jistoty, že všechno se skutečně odehrálo tak, jak se u těch soudů říká. A hlavně doopravdy já chci, aby to oddělení, které my na tohle máme, tak aby se věnovalo jiným případům, které sice stojí stranou mediální pozornosti, ale které jsou závažné, které mě někdy tady skutečně nedají spát, protože tam mám nějakou závažnou pochybnost o tom, zda všechno proběhlo, jak mělo. Takže plýtvat silami na tisíckrát přezkoumaný případ pana Kájínka, jenom protože on těmi svými útěky na sebe dokázal strhnout pozornost, myslím si, by bylo i nesprávné. Takže vy asi budete první ministr, od kterého to uslyší pan Kajínek, pokud nás tady poslouchá v celé, tu špatnou zprávu uslyší. Ano, zdá se, že tomu tak je. Ještě poslední otázka, vy máte takové docela zajímavé koníčky, nemyslím tím ani tak jízdu na kole, která je pochopitelná, ale jógu to nedělá ani tak každý. Co vás k tomu vedlo? Tak mě k tomu vedla nějaká dáma, tak už to bývá šerše la femme, ale z toho, co na začátku bylo skutečně jenom takovým občasným zacvičením, tak se to doopravdy vyvinulo v nějakou integrální součást mého života. Můžu to každému doporučit. A když jste se zranil ve své kanceláři? No to se mi tedy doopravdy stalo, to ukazuje, že zase tak dobrý jogín teda nejsem. To je vždycky... Co jste dělal? Takový dosti komplikovaný cvik, který v rádiu nejde úplně ukázat, ale když se přihoze zraníte, tak to znamená, že špatně posloucháte svoje tělo, že jste to vlastně vůbec nepochopil ještě, ale po tom zranění právě mám pocit, že teď už jsem to trošku pochopil. Tak to jste mě uklidnil. Naším hostem byl Robert Pelikán, budoucí ministr spravedlnosti. Pane budoucí ministře, děkuji, že jste k nám přišel. Přeju vám hezký večer. Tak děkuji a naslyšenou.